Grimer, který kouká dívce pod sukni, nahá misty, hákovej kříž, anebo příliš silná schopnost? I to jsou důvody, proč byly některé Pokémon karty oficiálně zakázané. A my si v dnešním videu vysvětlíme, co se na nich Pokémon Company, ale i široké veřejnosti nelíbilo. Tak se pohodlně usaďte, dejte like a jdeme na to. Když jsem připravoval tohle video, tak jsem procházel různé stránky a musím říct, že jsem našel fakt hodně těch zakázaných karet. A ty důvody, proč některé karty byly zakázané, jsou hlavně dva. Ten první důvod se týká hraní TCG. Dost často byly karty zakazované proto, že ta karta byla obecně strašně silná, narušovalo to tu vyváženost TCG, což potom na turnajích dělalo problémy. A ten druhý důvod se týká designu karet. A tam šlo zase o to, že některé ty designy karet, ty obrázky byly nějakým způsobem škodlivý, závadný, porušovaly nějaké etické zásady. Zkrátka se úplně nehodily do dnešní společnosti. Ještě bych chtěl říct, že není to seřazený nějak podle nejzajímavějších. Nedá se říct, že ta první by byla nejlepší, ta poslední nejhorší. Prostě je to výběr 10 a půjdeme takhle po pořadě. Na 10. místě je karta Jinx z base setu, která samozřejmě vyšla jako první v Japonsku. No a tady už to vidíte, že ta původní varianta na tom obrázku má černou pleť. Ta Jinx je černá, což samozřejmě mohlo vzbudit nějaké rasistické otázky, takže Pokémon Company se rozhodla u dalších reprintů tuhle kartu pozměnit a ta finální verze potom má tu pleť fialovou. My tady nejsme od toho, aby jsme hodnotili, jestli je to správně nebo ne, každopádně za mě docela elegantní řešení, takhle akorát změnili tu barvu a vlastně všechno v pohodě. Na 9. místě tady máme Magmortar z edice Dragons Exalted a tady opět došlo k vydání té karty v japonské verzi a ta se následně musela měnit, protože tu původní zakázali a tím důvodem zrovna v tomhle případě je to, že ten kanon toho Magmortara míří vlastně přímo na vás, přímo na toho hráče nebo na někoho, kdo tu kartu drží v ruce. Zase tohle Pokémon Company vyřešila tím, že ten autor toho artu obrázek překreslil a vlastně je to jenom z jiného úhlu, tak aby ta zbraň nemířila přímo na vás. 8. místo Marshadow z edice Shining Legends, což je poměrně nová edice. A tady se dostáváme k tomu případu, kdy ta karta měla nějakou schopnost, která úplně nebyla vhodná pro hraní a byla špatně navržená. No a tady šlo ve zkratce o to, že díky té schopnosti vy jste vlastně mohli v prvním nebo ve druhém kole docílit toho, že váš soupeř neměl ani jednu kartu v ruce. Ta schopnost říká, že když toho Pokémona zahrajete ze své ruky na střídačku, na bench během vlastního kola, tak váš protivník si může zamíchat celou svoji ruku do balíčku a líznout si už jenom 4 karty. Už tohle je silný, no a v kombinaci potom s dalšíma schopnostma jiných zase karet právě šlo snadno docílit toho, že v prvním nebo ve druhém kole vy jste takhle tomu svýmu protihráči vlastně discardli všechny karty a on, jakmile se dostal ke svýmu kolu, tak neměl vlastně žádnou kartu v ruce, čímž byl v obrovské nevýhodě. Na 7. místě tady máme kartu Ancient Mew, což byla promokarta, kterou jste dostávali vlastně v kinech, když jste šli na film Pokémon The Movie v roce 2000. No a ta karta byla zabanovaná pro hraní TCG z jednoho jednoduchého důvodu a to je ten, že na ní jsou runické texty, což vlastně neumí nikdo přečíst, nebo běžný hráč neumí přečíst a tak se Pokémon Company rozhodla, že bude jednodušší ji zakázat. Na 6. místě tady máme Imakunis Doduo z edice Evolution, hodně populární edice, která vlastně je reprintem base setu. Najdete tam třeba toho base setového Charizarda jako reprint. No a tahle karta mi přijde fakt super vtipná už jenom tím, co umí, nebo jaký jsou na ní schopnosti. Vlastně ona má tady schopnost Pokémon Power Frenzied Escape, takže když tohle Dodua vy si z hlavního aktivního Pokémona přesunete na bench, na střídačku, tak tuhle kartu máte odhodit co nejdál dokážete. To má jako symbolizovat, že ten Doduo vlastně běží úplně pryč. No a potom má útok, že za 2 energie ubere 30 životů a ve chvíli, kdy vy ten útok použijete, tak jste měli začít zpívat nějakou písničku a vlastně ty damage, těch 30 životů se tomu protivníkovému Pokémonovi ubralo až ve chvíli, kdy jste přestali zpívat. Dole na té kartě je malým písmem napsaný, že tahle karta není způsobilá pro hraní na turnajích a asi chápete proč. No zkuste si představit takový turnaj, kde někdo hraje tuhle kartu a musí pokaždý zpívat nebo kartu hodit někam daleko k vedlejšímu stolu, takže já naprosto chápu, že tahle karta nebyla hratelná na oficiálních turnajích. Na 5. místě další vtipná karta Grimer z edice Team Rocket, takže už starší a tady se zase jedná o ten design té karty, o ten obrázek. V japonské verzi vyšla tahle karta v takové podobě, že Grimer vlastně leze z kanálu, kolem chodí nějaký lidi, no a jde kolem právě i nějaká dívka, která má sukni
a ten Grimer vlastně tam má naznačený oči takovýma dvěma ťupkama. No a úplnou náhodou ty ťupky směřují přímo pod tu sukni té dívce. Takže to nebylo úplně vhodné, když potom ta karta vycházela na západě, v Americe a v Evropě, tak právě tvůrce byl donucený tu kartu úplně jemně pozměnit. To znamená, že ty tečky na těch očích dal tak, aby Grimer koukal jiným směrem. Přesouváme se na 4. místo a tady najdeme Slowkinga z edice Neo Genesis. A to je zase ten případ, kdy byla karta zakázaná kvůli nějaký schopnosti v rámci TCG. A vlastně ta schopnost spočívala v tom, že byste si mohli hodit mincí pokaždý, když váš protihráč zahrál nějakou trenérskou kartu. A když vám padla hlava, tak vlastně ta protivníková karta trenérská neudělala vůbec nic. No a tím pádem šlo zase docílit pomocí toho, když jste měli třeba víc těch Slowkingů, že jste mohli vlastně takhle soupeři pokaždý zrušit tu jeho trenérskou kartu, respektive měli jste velkou šanci, že se vám to povede. Bylo to zkrátka OP a šlo jenom o to, který z těch hráčů si dokáže vybudovat lepší armádu Slowkingů a tak to Pokémon Company zakázala. Máme před sebou poslední 3 karty. Tady na 3. místě mám Sabrina's Gaze. Podívejte se na ten obrázek v japonské verzi. Ta ruka je nějak takhle a už asi tušíte, proč ji Pokémon Company zakázala, respektive nechala přepracovat. Protože ta Sabrina drží takhle Master Ball a vypadá to, jako že na vás ukazuje prostředníček. Řešení jednoduchý, přepracovaný obrázek a Sabrina tam má takhle ruku, takže už to nemůže nikoho naštvat. Předposlední karta je Koga's Ninja Trick, trenérská karta z edice Gym Challenge a v japonské verzi úplně jednoduše se tam objevil hákový kříž. Není to ale ve skutečnosti hákový kříž, jedná se o buddhistický symbol, takzvanou svastiku, kterou se později inspirovali nacisté, ale rozhodně to nebyl záměr toho ilustrátora, aby to byl právě hákový kříž. Nicméně pro vydání na západě a v Americe se rozhodla Pokémon Company, myslím, že správně, ten art předělat. Hákový kříž zmizel a místo něj se tam objevil jiný symbol, který už nebyl tak politicky zabarvený. Poslední karta, myslím si, že obě dvě varianty jsou krásný. Jmenuje se Misty Steers, je to zase z edice Gym Challenge. No a na té japonské verzi, jak už vidíte, tak je prostě Misty nahatá. Má tam sice ruku přes prso, takže není nic vidět. No a taky šlo o to, že vlastně Misty je prezentovaná jako nezletilá dívka, takže by asi neměla být na Pokémon kartě nahatá. Takže došlo zase k přepracování toho vizuálu, na kterém vidíte brečící Misty, to už je trochu smutnější obrázek, ale zase si myslím, že víc odpovídá tomu názvu té karty, než ta původní verze. A je tam vlastně Squirtle, který chytá nebo utírá Mistyinu slzu. Tak jo, tohle bylo 10 zabanovaných Pokémon karet, doufám, že se vám video líbilo. Dejte nám vědět do komentářů, pokud byste chtěli třeba druhou část, protože ještě je z čeho vybírat. Budu rád, když tady necháte odběr, protože vím, že víc než polovina z vás pořád náš kanál neodebírá a samozřejmě algoritmu pomůže i like. Děkuju moc za zhlídnutí a budu se těšit zase příště. Mějte se fajn, čau.